Vítejte v projektu Medvědí umělá inteligence. Toto je medvědice Irina, žijící v brněnském zoo, která obsadila hlavní roli v dnešním videu. Medvědi nám většinou neřeknou, jak se cítí, nebo jestli se jim něco nelíbí. Musíme si to zjistit sami. Ideální způsob, jak toho docílit, je sledovat jejich kondičku, naběhané kilometry, čas spánku, žraní a podobně, 24 hodin denně. To však žádný člověk dlouhodobě nedokáže a proto vznikl tento projekt, který by s tím mohl pomoci. Pojďme se podívat, jak pomocí jedné kamery ve výběhu a trochu té umělé inteligence dokážeme získat zajímavé informace o Irině denní aktivitě. Jinými slovy, dostaneme podobné informace, jako kdyby medvědice nosila celou dobu fitness náramek. V tomto videu použiju pro ukázku statistiky jen z jednoho dne v říjnu. Aktuálně se díváte na výstupy neuronové sítě, která dokáže medvědici lokalizovat a klasifikovat její pózu do vybraných tříd. První třída, bear standing, znamená, že buď medvědice stojí, nebo pak pomocí pohybu obdélníku po obrazovce zjistíme, že chodí. Procento vedle jména aktivity udává míru jistoty každé detekce. Pokud je Irina pěkně viditelná a blízko kamery, je velká šance, že i naše umělá inteligence ji najde s vysokou pravděpodobností. V opačném případě se procento bude snižovat, až se může stát, že detekce na nějaký čas vypadnou. Poslední číslo, které je u detekce medvěda, udává číslo trajektorie neboli identity. Jinými slovy, pomocí spojování detekcí docílíme toho, že si dokážeme zobrazit pěkně cestu, kudy Irina chodila. Tato trajektorie by se měla v ideálním případě rozdělit jen když Irina vyjde ze záběru kamery. Tyto trajektorie jsou pak základem pro většinu následujících statistik. Druhou třídou neboli aktivitou je třída bear sitting. Jak již název napovídá, jedná se o případ, kdy si medvědice sedne a pozoruje okolí. Text i barva obdélníku se změní na žlutou, aby na první pohled šlo poznat, že si Irina sedla. Pojďme si další třídou specifikovat, kdy si Irina chce plně odpočinout, například po obědovém vydatném menu. Tato třída se jmenuje bear relaxing. A poslední, čtvrtá třída, bear swimming, představuje spokojenou medvědici, která si jde protáhnout tlapky do vlastního bazénku, nebo se v létě trošku ochladit. Jak jsme se na začátku bavili o trajektoriích, kudy Irina chodila nebo plavala, tady je souhrn všech cestiček za celý den. Barevně je rozlišena aktivita. Další zajímavou statistikou je heatmapa. Ta ukazuje, v jaký části a kolik minut tam Irina strávila. Barvami si můžeme lépe vizuálně zobrazit nejčastěji navštěvované oblasti. Aby těch statistik nebylo málo, mám tu ještě připravené dva poslední koláčové grafy. První ukazuje, kolik procent času byla Irina vidět venku a na kolik procent času se nám ztratila z dohledu. A druhý graf nám ukazuje to, když Irina byla venku, tak s jakou činností si zpříjemnila den. Kdybychom to všechno shrnuli, tak můžeme sestavit medvědí denní cíl. Byla Irina venku alespoň 4 hodiny? Z toho alespoň hodinu chodila? A nachodila přitom alespoň 1 kilometr? Plavala alespoň 15 minut? Dala si po obědového šlofíka na 20 minut? Za den 20. října
Irina splnila všechny body, proto vyhrává zlatého bludišťáka. V poslední části videa se můžeme podívat na to, co se dále může na projektu vylepšit, aby se lépe hlídalo, že je média spoko. Mám tu pár nápadů. Přidání dalších tříd detekcí, například kdy medvědice žere, kolik času stojí na zadních a podobně. Detekce monotónních pohybů. Zmapování a změření celého výběhu v metrech, aby se lépe mohly vypočítat naběhané nebo naplavané kilometry. Popřípadě také rychlosti. Zde média chodí nebo také běhá. Přidání dalších kamer do výběhu, aby se pokrylo co největší prostor. A na závěr videa malý teaser, na co se můžete těšit příště. Ano, přesně tak. V příštím díle si hlavní roli vyzkouší lední medvědice Cora. To je vše pro dnešní medvědí video. Pokud se vám toto video i myšlenka za ním líbila, napište mi do komentářů, jaká by podle vás byla další zajímavá statistika, jakou bychom mohli sledovat u medvědice přes celý den. A kdyby toto video viděl i někdo ze zoo, to by byl už úplný top. Společně bychom případně mohli vymyslet další pokračování. Užívejte a u příštího videa na YouTube viděnou.